Mám velkou radost, že jsme dneska tady na tomto místě s lidmi, o kterých si myslím, že také spoustu věcí posouvají dopředu. Já, když přemýšlím o neuronu, tak vidím dvě důležité věci. První je, že je to dobrá společnost. A druhá věc je, že v těch panelech máme výkvět toho nejlepšího, co v české vědě máme. Jsou to přesně ty ocenění, u kterých má člověk pocit, tyhle lidé se to skutečně zaslouží. Vědci se málo kdy dostávají do záře reflektorů a já si myslím, že to neuron dělá, je strašně důležité. Pro letošní rok jsme si záměrně zvolili téma večera Symbol světla. Myslím si, že je úžasný, že existují takovéhle ceny, protože ta vědecká práce je často fakt hodně osamělá. Člověk má často pocit, že běží proti větru. Pro mě osobně ta cena je opravdu motivující, protože když si někdo všimne vaší práce a ocení, tak to je vždycky motivace pro další práci. Jsem rád, že někteří mladší těch příležitostí vidí hodně a jdou tou cestou něco najít a udělat pro budoucnost lidstva. Ve vědě je neomezený množství příležitostí objevovat nové věci. Ceny znamenají ocenění. Ocenění, že někdo dělá něco dobře a že si toho někdo váží. A to je věc, která je strašně důležitá. Děláš fajn práci, děláš fajn vědu, my to víme a my to oceňujeme. Tohle prosím není nikdy dost. Podívejte se na ty mladé lidi, kteří tady jsou, a kteří byli oceněni a jaký stimul pro ty další mladé to je, čili skvělý nápad, skvělá myšlenka. Věřím tomu, že věda nám dokáže pomoct vyřešit velké problémy 21. století, kterých bohužel je spousta. Já si myslím, že věda proniká do spousty technických a exaktních oborů, ale asi to nejdůležitější by bylo pochopit, jak vlastně funguje lidský myšlení. Já jsem si vždycky hrozně přála, aby jednou to ocenění bylo pro ty vědce důležité, aby opravdu byly, aby si řekli, jo, mám to cenu neuro. A myslím si, že se to podařilo a to je pro mě asi to nejvíc.